No, já jsem gotový, ty to další videa z hey World of Tanks. Tak já toto s tankem T-50 jsem heavy v hodnocených bitvách, které právě skončily. Takže jsem dal do toho, do, na té komunitní stránce na YouTube, jsem dal schválně i anketu, jak jste na tom byli, jestli jste ty hráli a jestli ano, tak o, v jaké divizi jste skončili, nebo jste se kvalifikovali i někam do ligy, nebo to, mě to třeba zajímá je takový pro mě osobní průzkum, jaký je zájem o ty bitvy mezi mými odběrateli, což je samozřejmě taky vybraná skupina lidí, která pravděpodobně bude mít o to větší zájem, než je normální mezi hráči. A, ale i tak mě to zajímá, protože jsou to pak, aspoň pak vím třeba, jak bude toho tvořit obsah nebo něco, ale je to i pro mě takovou, pro moji osobní zvědavost. A taky by mě třeba zajímalo, když už jsem u toho, tak kdybyste mi napsali do komentářů, se kterými tanky jste hráli, se kterými se vám hrálo nejlépe a obecně, jak jste to třeba zvládali. Protože za mě ty hodnocení bitvy jsou něco, co může být úplně fajn, když to neberete nějak moc vážně. On taky záží, jak jste schopni moc pracovat pod tlakem. Ty hodnocení bitvy jsou, myslím, že dost dobrý test pro ty lidi, kteří třeba nikdy neskoušeli dělat znaky, tak jestli by to zvládali. Protože jestli jste Vás hodně frustruje nebo hodně se bojíte, že budete padat uh, s těmi procenty, teda s těmi hodnocení, že budete padat z těch pozic nebo že budete nadávat na týmy, že vás tam selžou a tak, tak pravděpodobně není dělání znaků pro vás, protože to je vlastně úplně to samý, vlastně možná ještě horší, protože tady, i když, dejme tomu, to hodně pokazíte, tak ztratíte jenom jeden ten uh, plímek když to, když pokazíte bitvu na znaky, tak můžete ztratit progres, co jste dělali třeba 10 bitev, což jako je naprosto reálný a běžně se to stává u těch těžších tanků takže to asi potom není pro vás. Ale když se ty dohodnocení byty dobře uchopí, nějak to nestresujete, nebo vám to nevadí, tak můžou přijít hezký odměny. Já jsem teďka bohužel neměl tolik času na to, ale když jsem to nechtěl tak nějak moc stresovat a vždycky jsem si chtěl spíš udělat ty mise, normální ty denní mise, za které je docela dost bodů postup pro toho battle passu a to jsem tolik nehrotil. Ale dá se to udělat a zvlášť když si myslím, že už jenom když třeba dokončíte tu kvalifikaci, tak máte pěknou odměnu. A když pak třeba dokončíte ještě tu divizi, tak ta odměna už je plně do a můžete si pak za bony, pokud je máte, koupit kam v Panzera. Nebo Škodovku, kterou bych sem teda osobně až tolik asi nedoporučoval. Tady v té bitvě já jsem z T57 Heavy a vítej už viděli jste dvakrát ten parádní překvapovací potenciál této tanku, který je ne je ne neskutečný, jeden z nejlepších ve v tomhle ohledu někoho takhle přepadnete, našupete mu 3-4 rány a vidíte, že ty... Že je, je, to zkrátka brutální, no. 113 se o tom přesvědčila, přesvědčila se o tom, Krankenwagen se o tom přesvědčil. A to já tady ten tanku strašně silný, proto jsem ho měl rád a vlastně proto si myslím, že furt jako je dobrý i v dnešní době. I když musíte, nemůžete zkrátka nejít někam do předního, ne jako s tím Krankenwagenem. Není to nějaký sniper, jako je třeba v tom je lepší to PSA Bčko, ale tady na to přepadávání, že vás nepřátelé, když je přepadnete, když vás nečekají, tak to je neuvěřitelně silný, ale to jste viděli tady a ještě to uvidíte. V tomhle ten tank je fakt asi jeden z nejlepších ve hře. Nelej vůbec nejlepší. No samozřejmě když někoho překvapíte s takovým uh, FVčkem 183, tak když ho překvapíte dobře, tak to může být ještě více drtivé teoreticky to může být jaký dobrý třeba s Fošem, Foš B, ten má vlastně podobný zásobník, má taky 2 sekundy mezi ranami, taky 400 alfů, ale ten nemá věž, sice má dva náboje více, ale já bych já fakt raději tu věž, než, než ty dva náboje více, přijde mi to lepší u té T57. -čky. Zase jste viděli další krásný zásobník plný překvapení pro 60 TP a 113. -ku ale když mu o tom překvapení, tak tady vidíte, že 60 TP jsem na trošku překvapil a že tady jí chyběl servový zaměřovač, protože si myslela, že už na mě míří, ale v reálu na ještě nemířila, vystřela vedle a netrefila se. Jo, proto používám já ten servový zaměřovač, protože to je přesně ono. Jo, zvlášť, když máte tank jako 60 TP, který má voku alfu a jdu ho nabít, tak je to znát. A tady víte i to poškození zamětu, který je skvělý, že ten tank nabíjí ten zásadník pro ně dost rychle a mezi těma nab ránama na fakt rychle a víte, že to je potenciál je naprosto brutální, že tady ta E100 zase se mi tam našibal, no pěknou na dílku se ode mě odvezla, teď už jsem doufal, že ta naše E100 zabije, protože má asi tak 6. tolik života, již teďka dostala od Arty, takže už je na hraně. a já jsem říkám, ty, no, no možná nezabije což mi přijde neuvěřitelný, protože já jsem za tím stihnul už skoro navíc zásobník, ona by teda měla stihnout nabít jednou nebo dvakrát, i že ona má to malý dělo a nebyla schopná zabít tu estovku. Ajajajajaj, aj, aj. dokonce se zabila sama, nebo ono totiž asi trefila do děla. Jako, když hrajete e -stovku s tím malým dělem, tak to není dobrý na spomalání ta ne, vůbec nechápu, proč takhle hraje když chcete zpomat s estovku H, tak si sakra vezmu to velký dělo, ne jako ta druhá estovka, -tovka. jste, že ta druhá estovka dopadá výrazně lépe. Jak jsem právě říkal, jsem tak jako doufal, že ji předtím dorazí, nechtěl jsem tam moc jíždět za ní, protože tam je Arty, aby jsem se bál, že mě tam našibe a teďka, když už je na ránu, tak to už určitě tam nechci moc vykukovat protože to bych dal při nejlepším jednu ránu mu za 50 a dostal bych možná až za 750, pokud mi ještě netrefal arty, což jsem nechtěl. A chtěl jsem tady překvapit tu E5, která tady bohužel už má ten kamínek, který tady kryje. Jeden kamek velký, který kryje z druhé strany a jeden na jiný malý, který kryje přede mnou, což je nepříjemný. Protože jsem místo toho, abych ji parádně překvapil, tak jsem ji nebyl schopný překapit, a jenom jsem jednou ráno trefil do kopule. A schválně jsem si dva náboje nechal, protože jsem čekal, že by tady každou chvíli mohla být ta estovka pokusit se mě překvapit. A jsem si ty, ty, náboje nechal, kdyby to udělala, s tím, že jsem počítal, že by jedna nemusela probít, tak abych měl ještě jeden rezervní. Ale koukám a vidím, že má tady ta e, e Stovka nějak asi mě tady nechce překvapit, no nikdy ji tady nevidím. A nechci asi vykukovat úplně, protože tam někde může být side scrapovat a to by mě trvalo za 750 a já bych ji nebyl schopný probít. Protože už nemám hity a s tím AP to není tak jednoduchý, takže jsem se rozhodl se vrátit, zkusit znovu třeba překapituje E5 a dát nabít. Jo, to je problém toho T57, ona nemá moc nábojů. Podání s 50B to má dvojnásobek nábojů, plus tady máte problém, že jsou to hýty, takže nechcete střílet jenom hýtama, i kdybyste chtěli hrát full gold, protože to je blbý proti představení pancíři, proti pásům a tak. S 50B si klidně můžete hrát full gold, tam máte jenom výhody, máte lepší ústí, rychlost, lepší průbojnost, a u těch heatů tak úplně neplatí. Tady si myslím, že jako nějaký AP chcete a to je jako slabě na tý 57 heavy, že má málo nábojů, plus teda, že to chování dělá už není tak dobrý, co bylo. I když teďka, když se tam dá používat ten vylepšený rotační mechanismus, tak je to přece jenom něco lepší, než to bývalo, ale samozřejmě ten stroj není nějaký, na nějaký snapshoty a není to úplně taková slas. Tady mě bohužel přepadla E5, já jsem tak nějak čekal, že by tam mohla vyjet, ale já nachytala mi ve špatné situaci. Já jsem se snažil totiž zdrhnout sem tady na ten střed, kde bych to mohl kontrolovat a nemohl by na mě Artina, musel by na mě najet, ale bohužel mi to je stihla. A hlavně já jsem viděl v tu chvíli, že to je velký špatný, protože jsou tady dvě Artiny, jedna má ještě zásobník a že já už tady nestínu zdrhnout, já už s tím vůbec nic. A teď, že mě ještě nejenom, že mě omračují a ještě mi zabili střelce, takže už jsem bohužel nemohl stihnout nic udělat. Chvil, to chvilku i zdržení s Eberkem stačilo na to, abych nestihl Nestihl tady zajet a pojet sem. Kdybych se ta, kdyby se mi to podařilo, tak jsem mohl být tady a mohl zkusit třeba někoho tady přepadnout. A případně by mě najždili, tak by je to hodně stalo, protože bych tam byl připravený na Artina, aby na mě nemohlo a abych bych jim tam mohl nasypat minimálně dvě, tři, možná i celý zásobní krány. A to by už pak hodně mrzelo. Mně se tady ta bitva líbí z toho pohledu, že jste viděli, jak to, v čem byla, je ta 50 smluvy naprosto skvělá v tom přepadávání, tak ty věci, v kterých tak skvělá není, jo, to snajpování, nebo pak tam ke konci, když si na vás ten tank se schovala ta E5, já jsem na ní pořád nemohl, tak tam nějaký mě, výměna nějakých střel s ní, to, to není dobrý viděl viděli jste právě obudě, nebo nějaký to přesování, nebo jsem stačně rychle, abych se tam přesunul. Jo, došla mi munice, ty hýty mi došly. Jo, viděli jste fakt ty dobré věci na té 50 jsem i ty špatný. A to si myslím, že je teda velice pěkná ukázka této stroje, že se ukázalo fakt jako ve všech stránkách. Takže pokud se vám tady to video líbilo, dejte like a nezapomeňte na to, co jsem říkal s tím komunitním, prosím zahlasujte tam, zajímá mě to a napište mi do komentářů je s jakými tanky jste hodnocené bitvy hráli. Takže já jsem a čau.